Krásný, příjemný a dobrý večer, dámy a pánové. Naladili jste si opět svobodný vysílač, jak víte, jistě v tomto pravidelném čase, to znamená v pondělí, ve středu a v pátek. Jsem tu já, Vítek, od mikrofonu a zdravím vás, přeju vám krásný, ničím nerušený poslech svobodného vysílače. A dnes tu máme hosta, který je skladatelem, textařem, hudebníkem, folkovým zpěvákem, hercem, učitelem jógy, zedníkem, ale také dlouholetým agentem CIA. Člověk mnoha talentů a mnoha jazyků. Já vás nebudu dlouho napínat, kdo to může být. Konec konců to můžete vidět v našem programu napsané na stránkách svobodného vysílače. Kdybyste si chtěli zahrát na detektivy, tak to nemáte moc těžké. Naproti mě usedl Pepa Nos. Vítejte, hezký večer. Dobrý večer každému všemu a děkuji za pozvání, pač jako dneska si člověk musí vážit toho, když ho pozvou k něčemu, co za něco stojí, protože... Tak to možná říkáte ještě dost předem, třeba hodnotíte vaši postoj, jestli za něco vůbec stojí. Já jsem taky jogín, který vidí do víc věcí a vidí do budoucnosti, jo? Takže to klidně můžu říct, že to bude stát za to. No, jestli hodinu a půl stačí, jestli vidět třeba i dál do budoucnosti, tak ten rozhovor bude trvat zhruba hodinu a půl, tak jestli dohlédnete za těch 90 minut, tak snad bude stát za to. No. Každopádně já říkám Pepa Nos, i když civilně jste vlastně Josef, že? Ale to je zajímavé, že někteří lidé mají vybudované jméno tak moc, že jim nikdo neřekne Josef Nos, ani kdyby chtěl být jaksi formální, tak to prostě nezní. Někdo by se mohl zeptat, pro boha, kdo to je? Ale když se řekne Pepa Nos, každému je to hned jasné, že Josef? No, ono, Pepa Nos je příjmení jednoho řeckého olympionika, jo. On se jmenuje Pepa Nos, jo, Dimitrios Pepa Nos. Jo, dohromady. Jo, Pepa Nos, takže jako když se pár lidí ze začátku mý kariéry dozvědělo o mě, tak si mysleli, že jsem nějaký Řek, jo. A neměli daleko, pač já jsem řeckou mytologii nasáknutý od hora dolů, pořád jezdím do Řecka. Minulý týden jsem se vrátil z ostrova Korfu, že to bylo úžasný. Jel jsem tam jednu cestu, kde bylo víc děr než té cesty. Jo. To bylo strašně zvláštní. Jo. Jedeš po silnici, jo, a ze silnice je víc děr, takže se musím samozřejmě velice obratně jako řidič zapracovat, ale jako to Řecko opravdu mi sedí. A ještě navíc jsem si objednal pobyt v hotelu Cormoranos. Takže prostě to Pepa Nos je dobrý, jako fakt je to fakt to fachčí. Pepa Nos Cormoranos, každopádně my jsme tady právě měli Penelope Cimprichovou, řekyni, nebo respektive Češku, která umí řecky, která má rodiče, kteří emigrovali v 50. letech do České republiky, tehdy tedy do Československa. A přesně popsala ty silnice, že tam jsou v tomto zvládním stavu v Řecku. Nicméně Nos, to je vaše pravé jméno, tady jak jsme se dozvěděli, s Nosem se narodí každý, vám k tomu Nosu přihodili ještě příjmení, to není pseudonym. No, to je strašně zajímavé. A to je nejenom teda, že mám každého delegáta na světě mezi očima, jo, ale ono je to pospátku taky son. Jo. A klidně, a já to tak cítím, to může být son of God. Takže já se klidně můžu cítit jako syn Boží, jo, ať se všichni zbláznějí. Ale prostě pospátku přečtený je to opravdu syn. A je to prostě takhle. Takže táta byl Nos, děda byl Nos, všichni jste šli rovnou za Nosem, tam vás to až dovedlo. A pak tam ještě byl mezi našimi předky urozený pan Nos, takže prostě já mám z části modrou krev. Jako. No, kam nás to všem dovedlo? Nás všechny dovedlo. Tak mě to dovedlo až k tomu poznání, kterému se říká osvícení nebo realizace. A to, a to je důležitý, 16. května 1982. Se mi stalo to, co se nazývá osvícením, realizací a tak dále. Takže až tak daleko mě ta moje cesta rovnou za Nosem dovedla. Mimochodem můj hlavní duchovní učitel Eduard Tomáš mi říkal při prvním setkání Pepičku, ty jdeš vždycky rovně. A to je strašně správný, že prostě nehledáš okliky. Takže prostě i on, jako jeden z nejdůležitějších duchovních učitelů českých, Eduard Tomáš, mi řekl, jdeš rovnou za Nosem a já ti to schvaluju. Takže máte rovnej nos, nemáte křivej nos. No nevím, jaký mám frňák, ale není škaredej, jako rozhodně není škaredej.
Vy jste zpíval v 90. letech, všichni si pamatujeme, jsem agent CIA, jsem nebezpečný, já jsem zlej, ale když se vrátíme do doby, kdy jste se začal učit anglicky a připravoval jste se na vaší kariérní dráhu agenta CIA, protože vy jste byl v roce 1967 přijatý na Vysokou školu strojní a textilní v Liberci, ale po měsíci jste prý ze školy zběhl. A až po roce 68 jste se začal 5 let učit anglicky, začal jste studovat angličtinu. Jaké to bylo vlastně po vpádu varšavských vojsk, kdy v módě byla ruština, kdo studoval angličtinu, tak byl nejenom zlej a nejenom nebezpečný, ale hlavně podezřelej. Byl jste podezřelej? Takhle, já jsem to dělal na základní škole, tu angličtinu spolu s ruštinou a bylo to úplně na stejno. Jo. Stejně jsem byl nadaný pro ruštinu jako pro angličtinu, měl jsem k tomu stejný vztah, prostě oba dva prostě jazyky byly úžasný pro mě. Ale potom v roce 68, 21. srpna, když jsem byl v Liberci, kde Rusáci pozabíjeli spoustu lidí, mě malé taky zabili, pač jsem byl na náměstí, kdy rusácký tank najel do budovy a tam zabil pár lidí, vylez velitel tanku začal střílet, jako, tak se musel prchat. Takže samozřejmě ten vztah k Rusákům a k ruštině se rapidně změnil, takže od té doby jsem si řekl, prostě tu ruštinu nebudu tolik preferovat. To byla forma vašeho vzdoru, řekněme, ta angličtina. Ani ne tak vzdor, jako přesvědčení, že tudy cesta nepovede a budu muset více se věnovat angličtině a francouzštině. Páč, jako já už v té době jsem se začal i učit francouzsky. A jaké to bylo v té společenské době nebo klimatu studovat angličtinu? Bylo to asi škraloup na vašem kádrovém profilu? Bych řekl, že ne, protože to bylo hrozně zvláštní, že já jsem byl přijatý na univerzitu v oboru angličtina a ruština, pak jsem odjel v 60. roce na celý léto do Francie, to tehdy se dalo absolvovat za $5. No, prostě požádal si... To bylo léto 68, jo, hovoříme. No, byli v roce 69 už. Aha, to už bylo potom, a to se ještě dalo. To se ještě dalo, tam byla možnost prostě vyzvednout si $5 a vyjet do světa. Dostat na to vízum, jo. A já jsem si vyřídil vízum do Francie, odjel jsem za $5 do Francie, tam jsem hrál na kytaru a vydělával jsem si prachy, takže jsem byl na tom dobře. A byl jsem tam víc jak měsíc, jo. A když jsem se vrátil, tak jsem se přihlásil na univerzitě, pak jsem tam byl přijatý ještě před svým odjezdem a oni mě tam řekli, tuším, že to byl profesor Vařecha, mi řekl, tak vy jste tady přijatý na angličtinu, ruštinu, ale chcete to změnit na angličtinu, francouzštinu, tak fajn, tak já vás vyzkouším, tak mě trochu vyzkoušel, říkal, je to katastrofa, ale pač, prostě to jde, tak budete studovat obor angličtina, francouzština, jo. Čili ani tak nešlo o to, že bych k té ruštině, jako k jazyku nějakého národa měl odpor, ale pač jsem se vrátil z té Francie a měl jsem tu francouzštinu celkem nabiflovanou, tak jsem řekl, že bych chtěl dělat kombinaci angličtina a francouzština a bylo mi vyhověno. Takže od roku 69 až po roku 74 jsem dělal na univerzitě kombinaci angličtina a francouzština. Když jsme se to bavili o tom kádrovém profilu, tak dříve se kádrovalo, dnes se zdá se kádruje také. Podle čeho se dnes kádruje? Myslíte, když se obáváte klimatických změn, je to ta správná obava, je to cool a tisíce lidí vám zatleskají? Když se obáváte vlivu Ruska a Číny, je to ta správná obava, je to cool a tisíce lidí vám zatleská? Ale když se obáváte islamizace, tak je to najednou už ta špatná obava. To už není cool a potom jste xenofob, rasista, extremista. Jsou tohle ta posuzovací kritéria kádrování dnešní doby? Musíte se obávat těch správných hrozeb. My jste byl správně zakádrovat. Já to vezmu trošku ze široka. Svět skončil v roce 2012, 20. prosince. Jo, oficiálně skončil svět. A co je teď? A teď je 7 roků potom, kdy svět skončil, jo, a tím pádem se něco radikálně mění, pač ta sedmička ve vývoji lidstva je naprosto fenomenální a musí se vzít v úvahu. Čili teďka jsou úplně jiné energie, než které byly na konci světa v roce 2012, jo, úplně jiné energie, úplně jiné síly, úplně jiné frekvence, úplně jiné vibrace. A vy
který to určitě cítíte, protože máte možnost se zabývat tím vnitřním světem, vibracemi, energiemi, frekvencemi a silami. A vy to cítíte, jinak bych tady já neseděl. A jde o to, že tady tyhle blbosti s tím kadrováním, jo, jak bylo řečeno předtím, to jsou totální kraviny, jo. To je prostě jenom pro pitomce, to už dneska, kdy je smetený ze stolu, to už nehraje žádnou roli. Tak tím je lepší se naprosto nezabývat a bavit se o něčem úplně jiným. Protože jste kandidoval za SPD, když vlastně musíte cítit tyto tendence kádrování, tak to vás asi vedlo k tomu. Já vím, ale teďka říkám, že prosím každého, aby se na to téma jako těch naprostý hňupů vykašlal. Pač teďka je ve hře něco úplně jiného. Teďka je ve hře Trikolora, s mladým Alfanem Klausem, dědek, že prostě Okamura, který má jasnou hlavu, Václav Klaus mladší má taky jasnou hlavu a vytvoří po volbách koalici a přidají k tomu, když bude Babiš hodnej, ano. Jo. Ale tohle je prostě do budoucna vidění, který já mám, který je naprosto zásadní a do kterého těžko zasáhnou nějaký piráti nebo idioti, že jo? Česká idiotská strana, to je to samé jak Česká pirátská strana. Že jo? Tyhle budou všichni odválu, pač to jsou nesmysly, které končí. Jo? A samozřejmě my, který máme výhodu, že to cítíme dopředu, no tak prostě jsme v pohodě, že ty ostatní jsou strašně nejistí. Dělají nesmyslné oslavy něčeho, co se za těch 30 roků tak rapidně zhoršilo, že to je milionkrát až miliardkrát horší, než to bylo před 30 lety. Tak dělají oslavy prostě tohohle nesmyslu. Jo? A ty lidi samozřejmě, protože úplně ztratili půdu pod nohama a neví kde stojí, kde leží, kde chodí, tak jsou prostě úplně už mimo scénu a u těch nemá cenu se vůbec bavit. Když se to bavíme o 30 letech oslav nesmyslu, čeho se obáváte vy? Amerického Mickey Mouse, ruského medvěda nebo čínského draka? Jaké jsou ty hrozby reálné? Hele, já myslím, že není třeba se obávat vůbec ničeho, z jednoho prostě důvodu, že apokalypse jako taková trvala opravdu od toho konce světa v roce 2012 až po teď. Jo. Ta apokalypsa se hodně zkrátila. Teďka mám na mysli biblickou apokalypsu. A ta apokalypsa se udála samozřejmě v nějškově, ve hmotě, v prostoru, v čase, ale taky se udála virtuálně. Já to spousta lidí netuší, že ty věci, které jsou strašně hrůzyplný, jo, tak se můžou odehrát i ve virtuálu. Proto máme dneska internet, proto máme dneska mobily a spoustu věcí můžeme odehrát jenom v tom virtuálním prostředí. Jinými slovy, že vůbec neexistují, ale prostě jsou hraný jako film, tam jsou herci, tam jsou scény, scénář, režiséři, jo. Ale není to o to méně silný, on je to stejně silný. Ale je dobrý vědět, a samozřejmě lidi to cítí, že ta realita, hmotná, časová, prostorová, je takhle mňavička, takhle malíčka, to je prostě jeden milimetřík. Ale ta realita, která je nehmotná, neprostorová, nečasová, tak je prostě nekonečně větší. Jo? A je třeba se zabývat tou skutečností, že za tím hmotným, prostorovým, časovým světem existuje daleko důležitější prostor, čas, a hmota, které jsou taky virtuální, ale které nám říkají něco úplně jiného. Jo? Takže já bych se neobával vůbec ničeho, pač upřímně řečeno, ty atomovky oni těžko použijou proti sobě, pač o sobě vědí, že by se vyhladili navzájem. Jo? Takže se ty příští věci budou odehrávat na úplně jiné rovině. Jo? Spíš na ty duchovní, než na ty hmotný, prostorový, časový. Takže bude to úplně jinak od teďka. To je možné, to každopádně uvidíme. Pojďme se z té duchovní roviny přesunout na tu hmotnou k vašim začátkům, protože my jsme řešili vaše studium angličtiny, rok 70, váš výlet do Paříže za $5 a tak dále. Posuneme se o několik let dál. V roce 76 na podnět olomouckého kulturního inspektora Tilšara vy jste dostal půlroční zákaz činnosti od středočeské krajské agentury za to, že jste si během vystoupení Zůl Boty, tedy umělec se prý svlékal. A proto vám zakázali vystoupit
vystupovat. Je to tak? Je to tak, ale to bylo, když byl zrovna nějaký 16. nebo kolikátej sjezd komunistický strany Československa, tak oni to stáhli na tu akci jejich, jo, že já jsem protestoval. A tam nešlo o nic jiného, než že mě bylo horko. Já nemám rád prostě, že mi horko na nohy. Jo. Třeba se soudruzi zalekli, že jste chtěl naznačit chudý původ dělnické třídy, že pracující neměli ani na boty. No i to, protože máma pocházela z chudých dělnických rodin poměrů. Táta pocházel z chudých dělnických rodin, i když vystudoval institut pedagogický, ale bylo to díky tomu, že jeho rodiče usilovali, aby synek prostě se stal buržoustem, jo. Takže jeho rodiče mýho táty byli dělníci, matka dělnice, táta dělník, jo. Ale usilovali synka jak si dostat vejš, no a takhle se synek dostal vejš. No a já jsem měl obrovský štěstí, že ten dělnický původ mý mámy a rodiny mýho táty se nepodařilo vyzmizíkovat, jo, to tam hrálo vždycky nějakou roli. Tak dá se i říct, že to mi pomohlo pak dostat se na univerzitu, jo? Protože oni to nějak brali v úvahu, že tam zalistovali nějak v těch análech a tam zjistili, že rodiče mýho táty byli nějaký dělnický původem, jo? Takže by se mi to pomohlo. Takže já jsem na tom byl v podstatě dobře. Jo? V roce 82 proti vám bylo zahájené trestní řízení, nedovolené podnikání, příživnictví, rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Jaký majetek jste rozkrádal, prosím vás? Oni mě to vypočetli, nějaký kapitán Kukačka, jste Bakty, on ukázal kalkulačku a on říkal, za 4 roky jste rozkrádal 11 240 korun, 30 halířů. A kde jste to vzal? 4 tisíce jste rozkrádal každým rokem za 4 roky, takhle mi to ukázal. No a měl jsem to rozkrádat tím, že jsem neměl podle nich kvalifikaci k rozkrádání. No. Za druhý, že jsem jezdil dál prostě na koncerty vlakem, ale vykazoval jsem auta, pač oni mě sebrali řidičák, jo, v roce 74. To bylo zase pod záminkou vašeho duševního rozpoložení, nebo co tam bylo? No. A to příživnictví bylo tím, že jsem vydělával peníze nedovoleným způsobem, tak jsem se těmi penězmi jako přiživoval. Jo. Všechny tyhle tři paragrafy, a to je zajímavé, ještě za bolševika padly, protože oni byli tak pitomí, že si ani nezjistili zjištění, jestli na tom jako je něco pravdy. Na tom nebylo vůbec nic pravdy. Všechno bylo lež, jako co oni si vymysleli. Jo. A nejsrandovnější bylo to, že si mysleli, že když mě sebrali řidičák v roce 74, takže jsem nemohl přece jezdit autem. No a u toho soudu jsem řekl, no tak já jsem si bral řidiče, no, protože jsem nemohl říct u soudu, že jsem jezdil nezákonně. Jasně, jo. Tak jsem si bral řidiče a řidiče začali chodit k tomu soudu a říkali, my jsme obezli tehdy a tehdy a bylo vymalováno. Jo. Tohle rozkrádání skončilo a co se týkalo ty kvalifikace, že mi sebrali, tak oni tvrdili, že mi sebrali tak, že jsem měl kvalifikaci oboru zpěv, ale oni mi nepřidělili kvalifikaci oboru instrumentalista. A že jsem měl přece vědět, že se mi ruší tím pádem i kvalifikace oboru zpěv. Jo, že to přece bylo jasné. Jste se nemohl doprovázet, jakoby. Vy jste mohl zpívat, nebo jste se doprovázet. No, a takhle. A důležité bylo, že ve finále pozvali odborníka z Ministerstva kultury a ptali se ho, hele, pane odborníku, on teda měl kvalifikaci v oboru zpěv a kvalifikaci v oboru instrumentalista mu nebyla přidělena, co vy na to? A chlapík povídal, no, když je někdo pokrývač, jo, má na to licenci a dělá si zkoušky na svářeče, jo, a ty svářecké zkoušky neudělá z jakéhokoliv důvodu, tak mu zůstane pokrývač. A bylo vymalováno, jo. A tím pádem vlastně šel pryč ten paragraf o tom, že jsem rozkrádal tím, že jsem neměl kvalifikaci a oni prostě se šli klouzat a v březnu v roce 87 dokonce bolševický soudy museli zrušit veškeré tyhle paragrafy, co nasadili proti mně, museli zrušit moje pronásledování a tak dále. No a když jsem byl pozvaný
někdy v roce 88 s Tebákama, abych potvrdil ve prospěch Petra Cibulky nějakou výpověď, jo? Tak to mi vařili kafe, otvírali dveře, takže já v podstatě už v roce 88, jo, jsem to měl skončený s tím jejich blbým režimem, jo, a naopak oni mě začali líst do zadku, jako. Ty představitelé moci tehda už prostě mě začali otvírat dveře, nosit kafe a takhle, pane dosem a pane dostáme. A to potom se trvalo i po revoluci? No, taky tak po revoluci, tam jsem se jako skromně řečeno stal hrdinou prvního svobodného Silvestra v roce 1989. Zaspěval jsem Země kulat a přišel Karel Gott a gratuloval mi. Jasně. No, pak jsem získal dokonce jeho soukromý číslo, telefonní, kde ho ještě mám. Jo, takže to prostě po tom Silvestru 1989 to bylo jasný. Jo. Když se přesuneme do doby Poplyšáku, kdy byla podle vás větší poptávka po folkových písních? Protože vaše tvorba reaguje na svět docela podstatně, tak slavil jste větší úspěchy dříve v těch 90. letech minulého století, anebo spíš dnes? Hele, já jsem byl 12. říta mě pozvali na koncert do Nového Města na Moravě. Myslíte teď? Teď, v tomto roce, teď, jo. Teď. To byl den smutku za Karla Gotta. Uh-huh. A ty pořadatelé říkali, hele, jako sice jako je smutek vyhlášený, ale tam jde o to, jestli prostě vy to odmítnete ten koncert nebo ne. Já jsem říkal, no, jestli Karla Gotta by se mělo oslavit písní a on sám by nic proti tomu neměl. No ten koncert skončil tak, že to bylo v hospodě tam u nádraží, hospoda byla plná, já jsem celou dobu mluvil o Karlu Gottovi. O tom, jak jsme se seznámili, jak mi blahopřál a jak prostě mám jeho soukromý číslo a tak dále. A byl to úžasný koncert. Jo. Takže já mám obrovský úspěchy i teďka. Ovšem, mám úspěchy tam, kde mě pozvou soukromě. No, protože veřejně na nějaké jejich blbosti, co teďka mají s tím blbcem Hudkou, a s těma blbcema z Vašáriu a s těma kreténama, tak tam mě samozřejmě nepozvou, protože vědí, že bych jim to odmít, jako. To oni dobře vědí. Jo? Ale což je horší, nepozvou mě nikam do kulturních domů, na žádný festival, nic. Jo? Páči, 15 roků jsem byl v podstatě sítí takových všelijakých těch Hitlerjugend, jako zakazovaný, abych někde jako nevystrčil most, páč. Těch 15 roků jsem byl pro ně šíleně nebezpečný. Nevím proč, ale prostě je to tak. Jo? Teďka už ne. Teďka vidí, že se bez mě neobejdou. Protože ty blbci, co nikam nemůžou dotáhnout dál. Jo? Jako než za ten seznám. Do toho seznámu listopadu, jak se takhle pak končí. Jako? Jeden vedle druhého končí. Pepanos je hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat dál v našem povídání. Od mikrofonu a zdraví Vítek, příjemný poslech. Naším dnešním hostem je Pepanos, který nás provází dnešním večerem. Od mikrofonu a zdraví Vítek, posloucháte stále Svobodný vysílač. Vaše texty zasahují od filozofických, duchovních a společensko-kritických témat, řekli bychom, až k pohrávání si s jazykem a situacemi, kde čerpáte inspiraci na texty. To vás něco jenom tak samo napadne při jízdě automobilem nebo během oběda nebo ráno při stávání, prostě při takových těch běžných situacích. A nebo potřebujete mít kolem sebe klid, než začnete chrlit nějaké myšlenky do textu? Hele, to je vždycky ze zvora. Vždycky je to ze zvora. Vždycky je to přes anátu, přes duchovní srdce. Jo, nikdy to není prostě nějak z hlavy, nebo ze zadku, nebo se jak to kdo chce vzít. Jak vždycky je to prostě, mi to zadá ze smír, jak říká Babiš, a prostě já to zpracuju. No, takže je to každý písmenko třeba knihy, co jsem teďka napsal, další knihu, tak to je taky ze zhora. Všechno je to ze zhora. Všechno je to prostě promeditovaný, je to naservírovaný tak, aby to bylo co nejdokonalejší. A nedělám nikdy nic na zakázku, kromě případu, kdy někdo přijde s nějakým třeba úžasným textem. Jo. Třeba za mnou přišli lidi s bajkou od Krylova, Svíně pod dubem, jo, a říkali, hele, tohle je přesně téma pro tebe, to zpracuj. Tak já jsem prostě udělal melodii k té bajce Svíně pod dubem, a to je nádherná prostě písnička. Jo. Takže když někdo přijde s úžasnou inspirací textovou, tak to zpracuju, udělám na to hudbu. Jo. Ale jinak prostě dělám první, poslední
sám ze sebe takový poslední dvojalbum, každý chvilku tahá pilku, tak obsahuje písničky, které dost souvisí s knížkou Josefovy Vánoce, to se prolíná, jo. I předchozí knížku Odvrácená tvář showbiznesu jsem udělal zároveň s albem Bůh hotelu Balkán, jo. Takže já to mám takhle poskládaný, že to všechno spolu souvisí a každá nota, každá interpretace, každý prostě grif na kytaře je ze zhora. Nikdy není prostě vymyšlený pro potřeby současných kádrováků. Nikdy. Třeba v legendární Země je kulatá. To vás napadlo kdy? A jak to jste šel pořád na západ tehdy? To bylo strašně zvláštní, že já jsem to považoval za takovou bokovku, jo, jako je to taková sranda, kdo ví, jestli jsem to někomu neukradl, no, pak jsem se ptal různých hudebních kritiků, jestli náhodou jsem tu měl někomu neukradl. Štěpán Rák mi říkal, že to je Čeče Tomáš někde z Bodbe, to je na tu hrody. To bylo legrační, že když byl ten výbor, který vybíral písničky pro ten svobodný Silvestr 89, tam byl třeba Podskalský, jo, úžasný člověk, režisér Podskalský. A další tam byly prostě taky ty. Tak já jsem zaspěl všaký ty svoje agenty CIA a tak dále a oni říkali, no, a nemáte tam ještě něco? Já jsem zaspěl Země kulatá, jako takovou bokovku, jako je tam tak, jako je tam, a oni říkali, a máme hlavní písničku pro celý Silvestr 89. Takhle to oni nazvali, jako. Jo. Takže to bylo já považuji spoustu věcí za naprosto takových vedlejších produktů svých, ale někdo další musí posoudit, jestli to náhodou není hlavní produkt, protože já to nezvládám. To musí být vždycky ten objektivní činitel, který do toho zasáhne a řekne, ty blbče, to je geniální. Ono to tak asi je s těmi umělci, protože když někdo na něčem hrozně moc dře a dává se na tom záležet, jako třeba Jerome Klapka Jerome, Tři muži ve člunu, tak on vlastně také říkal, že to nebylo jeho stěžejní díl, že napsal děl daleko více a daleko propracovanější, inteligentnější a tak dále. Právě ty Tři muži ve člunu jsou velmi inteligentní a v podstatě jsou ten tahák vlastně toho Jeroma, co vlastně on napsal. Ale ono v téhle písni Země je kulatá, byť zní jednoduše, tak to hlavní poselství je hlavně politická metafora, kdo jde nalevo, skončí napravo a naopak, jak ty dvě zdánlivě protichůdné ideologie mají k sobě pozoruhodně blízko. Psal jste to už s tímto záměrem? Nebo to je tak, že autor napíše písničku a pak se diví, co všechno si v tom lidé najdou, přitom on to psal jako jednoduchý popěvek a ve finále to vyzní jako hlubokomyslný text. Skrýl jste do toho tuhle politickou metaforu schválně? Ani náhodou. Já jsem postupoval stylem, tak jak postupuju u každý jiný písničky, jo? Že jsem měl námět a teďka ten jakýkoliv námět, jo? To jsou třeba tady vypínat, že elektřiny, jo, nebo mikrovlnka v půl, jo, tak prostě je to náměst, zpracuju to, když mě to zaujme, jo, a postupuju tak, abych to zpracoval co nejlépe, jo. Takže pro mě je převratný námět, jo, a ten námět byl, že Země je kulatá, tím pádem jakýkoliv pohyb na ní je něčím ovlivněný, jo. A ona de facto je to teorie relativity Einsteina, jo, to je úplně to samé, on říká to samé, co já. A když se to dokonale jako provede, to znamená instrumentálně, melodicky, textově i hlasem, jo, tak je to geniální píseň, aniž by ten autor jako chtěl cokoliv geniálního vytvořit, ale ono to je, jo, potom. I když vlastně Země je šišatá v podstatě, jo. Ona není úplně kulatá. No tak jestli tam je nějaký rozdíl jako 2 kilometrů, tak to nehraje roli, prostě je kulatá, hotovo. Na rovníku byste byl třeba o 2 kila lehčí. No, to klidně. Tady... Jako. Ale mohu odpovědně říct, že tvar kulatosti tam zachovaný je, jestli tam jsou mírný nějaký rozdílky, tak to nehraje roli. Jasně. Vy často improvizujete texty i provedení vašich písniček se postupně vyvíjejí a téměř nikdy nejsou na 2 různých koncertech stejné. Podle čeho improvizujete? Vysílají různá složení publika třeba? Nějaké vibrace nebo frekvence, které na vás mají vliv v tom, jak tu písničku zrovna teď zaimprovizujete? Nebo podle čeho dostáváte ty náměty nebo podněty na pódiu, že to vždycky zahrajete trošku jinak? No, jde o to, že já si nevystačím s rutinou, jo, s šablonou. Prostě tam mi nedělá dobře, jo.
Já třeba, když jedu na vejle, tak nechci dvakrát na to samé místo a když se to stane, tak je to špatně a nemám dobrý pocity. Takže i když hraju ty své písničky, tak vždycky mám radost toho, že tam vymyslím něco nového, nebo tam dostanu nějaký grif, nebo vlastně lidé nikdy neví, na co jdou. Prostě mě to baví jako to však obměňovat. Prostě, ale to jsou dva styly, jo. Já jsem o tom mluvil s Jiřím Suchým ze Semaforu a on říkal, já jsem perfekcionista, já to udělám, už tam neměním ani notu. A já mu povídám, ano, to je velmi správný přístup, to je prostě profesionalita, ale je ještě styl variability a to je úplně stejně právoplatný umělecký styl, kdy ten člověk dokáže improvizovat a potěšit nejenom sebe, ale i ostatní. Ale pozor, a to je důležitý, zklamat ty rutináře, kteří to mají radši v jedné podobě a pak už se to nemění. Takže to člověk jako opravdu si musí rozmyslet, jestli bude rutinář, anebo bude improvizátor a trvat si na svým. Ten Suchý si trvá na svým, já si trvám taky na svým a prostě, když někdo řekne, zaspívej to rutině, co se mi stává, nedávno mě pozval miliardář na svý narozeniny, poslal pro mě vrtulník, tamhle ke Zlínu. Kdo to byl, Kellner? Nebo tak nevím, kdo jako, to jako, vlastně, nevím, kdo jste zpíval. Miliardářů je tolik, že... Mě zajímají miliardáři, kdo jste zpíval, kdo to byl? Já fakt nevím, jako, fakt je, prostě vrtulník mě vyzve tamhle mezi kravama dědince a Mniškova, kde jsem si postavil se jeho rukama dům, pak mě vyložil v Rozhledově u toho českého Las Vegas, jo, tam je takový kasino veliký, tam už čekalo takovýto auto, takovýto dlouhý prtivý autočka. Rozhledově, jestli nebyl Leon Soukyník z Rozhledově. Otevřel mě liberajovaný nějaký tam posluha, mě otevřel dveře a odvezl mě 50 metrů ke vchodu do hotelu, jo, a tam jsem zahrál miliardářů, pak mě zase naložili do vrtulníku a vyložili mě v Kutné Hoře mezi ovcema. Jo, za naším panelákem je normálně pole, kde se pasou ovce. Jo. Se ty ovce museli rozutést, ne? Při přistávání do vrtulníku. Jasný. Oni utekli to obrovský pole, jo, takže oni měli kam utýst. Jo. A jsem pak hledal, jako, když se vyhravuje k našemu paneláku, to byla děsná legrace. No to se říkám. Pak mám rád odbočky, mám rád improvizace. Jo. A tohle mě strašně potěší, když mimo jiný prostě zahraju taky miliardářů. Jo? A je mi fakt úplně jedno, jestli zahraju pro 6 lidí nebo pro 6 milionů. Prostě vždycky jsem to měl tak, že tohle se nebrala v úvahu. Jednou jsem hrál pro prázdný sál v Salmovské literární kavárně, kam mě pozval Jirka Hrdina. A říkal, hele, já prostě tady koncert, když tak hraje jenom pro mě, tady nikdo nepřišel. To byl úplně první koncert jako Slavnostní literární kavárně. A já jsem odehrál celý koncert, on byl šťastný jak blecha, že jsem hrál jenom pro něj. Jo. A já jsem mu pak říkal, hele, nemyslím si, že jsem hloupý. Já vím, že když hraju pro ty židle tady, jo, pro ten plný sál, tak až tam přijdu příště lidi, tak ty moje slova, mý texty, mý myšlenky, moje vibrace tam budou v tom jako. Jo, takže já to nedělám, jako, že bych nevěděl, o co jde. Jo, takže úplně stejně pro 6 lidí jako pro 6 milionů, protože vím, že je něco za tou hmotnou, časovou, prostorovou dimenzí a já tomu rozumím. My tady teď povídáme pro zhruba několik desítek tisíc posluchačů na Svobodné vysílači u nás, ale bohužel tak trošku se stydíme za to, že jste přijel pouze autem. My jsme pro vás vrtulník neposlali, možná příště, když budeme mít peníze, sežneme peníze. Podlo, to mě přivezte Martin Kyselka autem, to málem se rozpadající bez stínítka. Já jsem říkal, já nesli se zloplaché stínítko synech. Upadlo u spoluřidiče stínátko. Tak až pojete zpátky, tak můžete sebrat to stínítko. No a já jsem přijel vlakem, protože to má skoro zadarmo. Jasně. Si mám dvě auta, už máte řidičák, jo? Už máte zase zpátky řidičák, no, takže už jezdíte vlastně. No, to byla sranda, hele, v roce 92. Ten samý, co jim sebral nějaký Batelka, tuším, šéf prostě policie v Kutní, ten samý prostě seděl proti mně a povídám, já chci zpátky řidičák. A on prostě, a když vy jste tohle a tak to, a já povím, já chci, jako dejte mi, nebo já se obrátím na svůj kámoše. A on prostě takhle šar do záňadří, podal mi řidičák a bylo to vyřízený, jo. Takže ten samý člověk jsem měl sebral
vy nechcete jít na vojnu, tak nemůžete řídit motorová vozidla. Tak byl jsem právě řidiče, tak měl zase vrátit v roce 92. No, od té doby jsem si pořídil dva autáky a najel jsem asi 1 000 000 km mimo jiné prostě po těch silnicích na Korfu, kde je víc děl než samotné silnice. Mimochodem, trošku se posuneme dál. Recenzent Jan Sobotka nazval váš osobitý styl jako neurotické pidlikání sahající až kamsi k západoafrickým griotům. To zní docela drsně multikulty, ne? Četl jste to recenze? Jo, já potom vím. Ale člověk jako musí mít radost, když se jim zají blázna, nacistu, fašistu, nácka a pak dostanete od ministryně obrany vyznamenání státní za odboj proti nacismu, fašismu, komunismu. Jo, tak to je dobře, no ať takhle tyhle věci o mě píšou, to lidi zaujme. Jako. Za to třeba Vít Být vás charakterizoval jako divně mumlajícího mužíka s vizáží urodivého skřítka. No, tak ty lidi inspirují k tomu, aby formulovali vlastní lingvistický, jazykový zajímavosti, které se dobře poslouchají, protože to hezky zní, jako na tom není nic špatného, já si taky pořád vymýšlím různá slova nová. A poslední vaše charakterizace, taková tvrdě policijní, jo, která nás potom plynule přenese do dalšího tématu. Podle nadporučíka Kotála, ve vašich písních napadáte současné zřízení ČSSR a zesměšňujete různá opatření stranických orgánů. To se mně hrozně líbí tohle. Tuto kritiku politického zřízení jste si přenesl asi až do dnes, že? Přesně tak, a ten Kotál byl strašně zajímavý. On jako na výslechu říkal, tady už to mám vyplněný, pojďte rovnou do basy, anebo prostě se polepšíte. Buď to s náma budete spolupracovat, nebo vás okamžitě nechám zavřít. Tak jsem věděl, že ho mám vrsti. Jo? Protože když někdo takhle začne blbnout, tak si říká maha, takže ten člověk je umanutý. Vůbec netuší, že já vím, že blafuje, protože totiž zajitele Kotál mě nechal hodit pozvání na barťák bez doručenky. Já prostě mi to hodil do schránky, tady na Žižkově jsem byl v tehdám a já tam vůbec nemusel jít. Jo? Protože prostě to prostě hodíme mu to do schránky a mu to přijde nebo ne, jo. A říkal jsem si, ne, jako to nesmí nechat plavat, musím tam jít, abych věděl, co je to za blbce, který prostě vůbec neví, která bije, protože když to udělá nějaký estebák, který samozřejmě to mohl poslat jako doručenku, jo, tak víš, že skrývá nějaký záměr, jo. No, tak jsem viděl, že mám přes pitomce, no, tak co jsem mu tak asi mohl říct, tak jsem mu řekl, že jsem se celý život těšil, že budu dělat agenta STB a že se budeme scházet v Dílky Šárce, no, tam mu budu předávat takový ty menší věci, ale ty hlavní věci, že si budeme předávat přelížování ve Špindlu, jsem mu řekl. A ten blbec prostě, místo aby měl předržku, jo, protože to bylo jasné, že jsem se nedělal prdel, tak on vyběhl z té výslechové místnosti na barťáku, kde vysel na stěně Stalin, jo, a zapomněl za druhé dveře, jo, tak já koukám, že se tam schází na chodbě s dalšíma STBákama, no to ten nos je úplně prdé, jako on prostě okamžitě se sesypal, bude s náma spolupracovat, tak a přišel, jo, tak to bylo asi tak 5 metrů ode mě, jo. Vůbec si neuvědomili, že nechali otevřený dveře, takhle byli pitomí. Jo. A přišel a říkal, nebudeme se scházet v Dílky Šárce, budeme se scházet v parku Julia Fučíka, páč. Fučík byl taky konfident. Tohle by řekl tady ten Esteban Kotál. Tak jsem věděl, že budou hrát tyhle blbci moji hru. Taky, že ji hráli až do konce. Mimochodem, jak jste k tomu přišel, nebo kdy nastal ten váš přerod, protože vy jste vystupoval s osobami jako Raduza, která inklinuje krize sluníčkářskému pojetí světa, nebo s Jaroslavem Hudkovi, jeho nevybíravé výroky proti hlavě státu, včetně toho opileckého škváru, který složil, jsme všichni slyšeli. Stejně jako Jaroslav Hudka nedávno prohlásil o Karlu Gottovi, že byl hlásnou troubou okupačního režimu a vlál jako prapor, tak vaše politické přesvědčení je nahony vzdálené těmto kruhům Havlerky. Tak co byste řekl na podobné názory například Jaroslava Hudky? Tak já bych ho nechal v klidu umřít, co si přeje pro Zemana, nic jen k tomu neřeknu. Ať si v klidu umře. Jako. No ale proč jste se rozhodl pro expozici v politice? Právě proto na to narážím v rámci kandidatury do eurovoleb za SPD. Stálo vám to vůbec za to? Nebo vy určitě řeknete, že stálo. Tak se tam, proč vám to za to stálo? Pro mě, já si přeším.
Začal jsem být v politice aktivní ve 4 letech. Před 660 lety jsem poprvé vystupoval v divadle jako pavouk osminohej, jo, na Claudia Rabiata, nebo se takový, jo, a ten pavouk osminohej žere jiný pavouky, jo, a já jsem měl roli jako dítě, spřádám dítě, do kterých chytím tě, jo, a měl jsem obrovský úspěch s tím, a věděl jsem, že tím pádem jsem v show businessu, ale tím pádem jsem politická osoba, už ve 4 letech, jo. Pak jsem si sednul a já jsem o tom do dneška, to si na to vzpomínal, uvažoval, rozvažoval a vlastně po 4 letech už jsem politická veřejná osoba, která uvažuje veřejně politicky, protože politicky znamená veřejný. Jo, to je řecký slovo, to znamená politikon, znamená něco, co je veřejného, co není jenom pro tebe doma v kuchyni, jo, ale to je pro každého. Takže prostě já v podstatě těm veřejným věcem rozumím už takhle od úplného mládí a vím, o co go. A proto prostě se na mě obracejí lidi, kteří chtějí ode mě pomoct, abych vlastně s tou veřejností něco udělal. A taky, že udělám, to si pište. Tohle ale nebylo vaše jediné angažmá v politice, protože vás v roce 2002 Cibulková strana prezentovala jako svého kandidáta na prezidenta, tehdy se ještě prezident nevolil. Dokonce jste kandidoval do poslanecké sněmovny jako kandidát Balbínovy poetické strany v tomtéž roce, ale třeba v roce 2010 jste také kandidoval za stranu Moravané. Jaké byly tehdy ty vaše důvody? Taková obligátní fráze je, že jsem chtěl něco změnit, jak říkáte, že jsem chtěl něco s veřejností udělat, ale proč se vám to nepodařilo dosud? Něco s veřejností? No, není důležité, aby se něco za každou cenu podařilo. Je důležité se zúčastnit, jo? Říkal, že s veřejností něco uděláte, to ještě uvidíme. No to jo, ale není důležité v podstatě mít za hlavní ten cíl. Jo, samozřejmě, že to mám v plánu s tím něco udělat, taky, že s tím něco dělám. Ale není důležité na tom lpět, protože jakmile to člověk udělá a řekne nějaký konkrétní cíl, tak se to chopí nepřátelé a ten cíl konkrétní, který já mám, mě zničí. To je normální taktika vojenská. Že? Takže je dobrý se zúčastnit, jo? Když ti někdo nabídne kandidaturu, tak ji přijmout a jít do toho a nesedět doma na zadku, ale furt vlastně v tom toku té energie těch sil bejt, jo? Tak je to hrozně důležitý. A když teďka mi někdo řekne, hele, chceš kandidovat na prezidenta, tak to udělám. Jako. Pač to je důležitý bejt v tom toku těch energií, sil, vibrací, frekvencí a neuhnout, když nemusíš, jako. Samozřejmě, když jsi na tom tak, že musíš dělat něco jiného, nebo nemáš proto prachy, předpoklady a tak dále, majetek, protože to musí mít člověk nějaký majetek, nějaký zázemí, tak prostě jsi povinen. Dokonce to můžeš mít jako smysl, který ti byl dán ze zhora, jo? A musíš to splnit. Jako ten smysl tvého bytí musí být splněný. Když tomu uhneš, tak děláš obrovskou chybu. Pač nějakým způsobem ti ty síly ze zhora dají najevo, že takhle chlapičku ne. Jo, ty tady máš nějaký úkol v životě a musíš to udělat. Když to neuděláš, tak dostaneš přes dešku. A co jste chtěl v politice prosadit teď, když má dnes každý svobodu rozvíjet tu racionální i duchovní stránku své osobnosti, tak co ještě prosadit, když to stáhneme na poslední evropské volby tedy? Nejlepší je prosadit definici, popis, mapování toho, co je. Jo? Čili dneska bych mapoval například brutální znásilnění ty kutky, potom její brutální umlácení k smrti a potom uříznutí hlavy. Což udělali vojska NATO, protože Turecko je součástí NATO. Čili tohle řeknu a vy se poserte, protože tohle je pravda, pravdoucí, že tohle se stalo. To znamená, že my jsme na straně tady těchto bestií, které jsou miliardkrát horší než bestie před 30 lety. A to je třeba říct. A děj se vůle Boží potom, ale tohle je třeba říct. Není možné takhle dále pokračovat, abychom byli ve spolku, který páchá brutalitu dokonce na civilní ženě. Jo. Ona nebyla se skvérem v ruce, jako kdyby byla skvérem, prosím, ale oni prostě vzali ženskou, která byla civil a takhle ji zmasakrovali. Jo. A tohle
upřímně řečeno nedělali ani oddíly SS. Jo? Takže máme tady něco daleko horšího, než byli nacisti, fašisti a bolševici. A s tím je třeba něco udělat. Není možné tak pokračovat dál. A je to možné v současném režimu s tím něco udělat? Nevím, se to musí říct. A postarat se o to, aby to šlo do éteru, což my dva teďka děláme. Ten éter to musí přijmout a tím éterem neboli médiama se to musí rozšířit jako hlavní myšlenka dne. Jo? A nespat tam blbosti typu, že se tady sejdou nějaký hňupci a budou si tleskat navzájem, jak oni tady zařídili 30 roků svobody. Leda hovno, s proměnutím. K tomu se dostaneme. Pepanos je hostem na Svobodném vysílači dnes večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce jdeme dál, hezký večer. Pepanos je hostem u nás na Svobodném vysílači, provází nás dnešním večerem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte stále Svobodný vysílač. Vy jste známý vaší kritikou proti liberalismu, homosexualitě, islámu nebo Evropské unii. Dokonce v jednom psaném médiu jste poznamenal, že buzeranti jsou nenormální, co si budeme povídat. Konec citace. Trváte si na tom? No a jsou normální buzeranti? Z prvního pohledu jako jsou buzeranti normální. V čem jsou nenormální? Protože víte, to je také dost subjektivní normální. Pozor, pane moderátore, vy jste to viděl na otázku. Myslíte si, že jsou buzeranti normální? Tak dříve to, co se považovalo za nenormální, dnes už je normální, to je to typické overtonovské. A teďka vás chytím za slovo. No. Takže dneska je normální, když vojsko vtrhne někam na kurdské území nebo kamkoliv, vezmou ženskou, znásilní ji hromadně, ubijou ji k smrti a pak ji ještě uříznou hlavu. A to je normální. A to jsme u toho. Stejným způsobem je normální, prostě, když je někdo říťomrdem. Jo? A jsme u toho. Co s tím? Jako, je normální pedofilie, je normální uchyláctví, je normální prostě říkat dětem, že si mají hrát s černýma panenkama. To není normální. To je všechno prostě uchyláctví a perverze a zvrhlost nejvyššího druhu. To je právě problém přesně s tím overtonovským oknem od nemyslitelného přes přijatelné, doporučované a nakonec vyžadované. Ano, a nakonec z toho vyjde bestialita, zrůdnost a sadismus. Ale právě ti buzeranti, jak jste říkali, užou vaší terminologii, nenormální, protože když odhledneme od těch jejich sexuálních preferencí, tak oni intelektově jsou zdatní, často se vyskytují na vysokých řídících pozicích firem a to ne, že by byli homosexuálé, ale prostě, že mají ten intelekt, tak můžeme tady soudit pouze tu sexuální preference. Abychom to oddělili. Intelektuální homosexuál není prase. Blbec homosexuál je prase. Jako, a v tom je podstatný rozdíl. A ty prasata teďka prostě dělají z homosexualismu politiku, no, a z nás normálních lidí dělají jako svý cvičený opice a to musí přestat. To je taková ta homoloby, jak říkáme. V každé společnosti jsou chytří a tím myslím inteligentní lidé, ne vychytralí, to je trošku něco jiného, ale chytří i hloupí lidé. Když si připomeneme to okřídlené přísloví, že politici jsou odrazem společnosti, tak proč si myslíte, že se do politiky dostanou i hloupí lidé? Proč neprojdou tím přirozeným filtrem nebo sítem výběru, ale nepropustí se jenom ti chytří? A jsou tam i ti hloupí v politice? To není vo hlouposti nebo o chytrosti. To je, že svou hloupost nebo chytrost dám do služeb zla a bestiality a zrůdnosti. Jo? Čili já můžu být chytrý, prostě jak nejchytřejší mašina na světě, což byli třeba nacisti německý na počátku války, oni velmi chytře vedli tu válku, no ale potom ke konci si Adolf Hitler musel prostě zařídit dvojnásobnou sebevraždu. Nejdřív se otrávit a pak se zastřelit. Jo? Čili tamhle vedou ty chytrý lidi, kteří se rozhodnou pracovat pro zlo, jo? Pro bestialitu, pro zrůdnost, pro sadismus. Tam všude se ti lidi odstupnou na konci své cesty. Ale chytrý a hloupý je takové přece jenom individuální měřítko, jak když lze měřit inteligenci, nelze měřit chytrost a hloupost, tak můžeme o někom spolehlivě prohlásit, že je hloupý nebo že je chytrý, tak aby se na tom shodli úplně všichni. To nejde. Se na tom neshodne nikdy nikdo, páč záleží, jak ty svoje kvality použiju v dané situaci. Jo? Třeba když jsme tady mluvili
o tom Hňupovi Hudkovi, tak on klidně mohl už před 15 lety se přidat na naši stranu. Jo? A on zvolil tu stranu prostě bestiality a zrůdnosti. Jo? A to byla jeho volba. Tomu nikdo neřekl, hele, musíš Jarouši prostě bejt s náma, který jsme fašisti, nacisti, bolševici, jo, a nebuď s těma, co jsou proti nám. Jo. A to tež oni si myslí třeba o vás, že vy jste také na té špatné straně. Jo, to je právě ten problém, že to si myslí o každém. To není problém. To prostě taky je zloděj. Křičí, chyťte zloděje, to je odježiva, no. To není žádný problém. To je naopak jako téměř základní funkce lidského konání, jo, kdy člověk, který se dostane k jakýkoliv moci, ať už prostě krádeží nebo zločinem, tak samozřejmě, aby si tu moc udržel, tak ukazuje prstem na ty ostatní, že jsou zločinci a že jsou to zlodějové. To je prostě stará známá věc od pravěku. Pokud oni na ně něco nevědí a nedostanou zase oni jeho, to je zase další věc. Co třeba ti, kteří kandidují do politiky, aby se zviditelnili? Oni vědí, že se tam pravděpodobně nedostanou, ale těch pár měsíců budou ve světle těch kamer, média si je budou zvát, budou muset důležitě odpovídat na všetečné otázky. To přece taky není PR k zahození, mají to zadarmo, vlastně všichni si jich musí všímat. Je to takové vlastně programové, taky vlastně vypočítavé do určité míry. Tak jsou chytří, jsou hloupí. Ne, to není jedno ani druhý. Prostě vědí, že když je zvolí lidi, což samozřejmě ty lidi mají dopředu zjištěný, já jsem taky věděl, že mě bude volit plus minus 3,5 tisíce lidí, to jsem věděl, což nestačí, ale věděl jsem, že asi tolik lidí mě zvolí. Naštěstí jsem se do toho europarlamentu nedostal, páč kdyby se tam dostal, tak bych tam musel nažít mokrým ručníkem po hubě od rána do večera. Dělá to za mě David a generálmajor. Takže ty lidi vědí, že když se dostanou do té politiky, tak prostě budou za to dostávat prachy. Že? A u té moci se budou chtít držet co nejde, protože mít 80 tanců za měsíc, jako je slušná živnost a nedělat vůbec nic, případně ukázat na druhý lidi, jaký jsou blbci, jaký jsou hodně úžasný, tak neber to, no, když je to možnost. Pokud je víc těch chytrých lidí ve společnosti, tak proč tu máme i 30 let po plyšáku stále ty též partaje, které se podílely na obrovských privatizacích a rozkrádání českého majetku v 90. letech, respektive do roku 2006 ODS, ČSSD, KDU-ČSL, tak asi to tak úplně nesedí, protože jenom hlupák může volit pořád ty též šmejdy, přesto je lidé volí, tak nějak ze zvyku. No já bych to, takhle neřekl, pač přece jenom ty poslední volby v roce 2016 ukázali něco jiného, že ty lidi se zmátořili a volili třeba ANO nebo volili SPD. Takže prostě by to, dejme tomu, úplně tak nesedělo, nebo v Americe volili někoho jiného, než tu šílenou Hitlery, Clintonovou, že to je šílená baba. Čili jo, ten trend je celosvětový od roku 2016. A už to začalo být jasný v roce 2017, jo? A teďka je to tuplem jasný, že ty lidi už si nenechají foukat tolik do kaše a nebudou dál volit tady tyhle prospěcháře a zloděje a zločince a pitomce a idioty, jako nebudou dál. Nebudou dál volit z prostého důvodu, že už se o těch ví a odkopali se, jaký jsou to smradi a smradkyně. Nebudou je volit. V současné době v takzvané demokracii nám elity, politická nomenklatura, garnitura, establishment, to je jedno, jak je budeme nazývat. Prostě tyhle všechny kruhy nám předhazují, že přece máme svobodu projevu, svobodu názoru, svobodu myšlení, ale oni jsou ti, kteří určí, dokdy to je ještě svoboda a odkdy už se podle nich jedná o extremismus. A tento politický establishment velmi rád, přímo nebo nepřímo, zužuje ten prostor, dokdy jde ještě o svobodu, projevu, názoru, myšlení a tak dál. Postupně ty svobody ukrajují a stále více názorů označují za extremistické. Myslíte, že to je příznačné k blížícím se oslavám 17. listopadu, že nekonformní názory jsou vytěsňované na okraj společnosti, stigmatizované a mnohdy kriminalizované dokonce? No, oni si jinak nemůžou udržet ještě chvíli. Zdůrazňuji ještě chvíli u moci, protože půjdou jako do háje. Tohle jsou všechno blbosti, že jo.
zasudečná, vsudečná nenávist, co jsou to za kraviny, že? Co vymyslel ten blbec Hamáček. Čili oni půjdou od vánu, včetně prostě těch blbců na ústavním soudě. Jo? Ten ústavní soud je naprosto k prdu. Jo? Oni si tam odsouhlasili takový nesmysly a tomu, co je v ústavě, jakože člověk má právo na svobodný názor, jo, tak tomu se nevěnují vůbec. Naopak prostě zatahují do života čím dál víc cenzuru a trestání, kriminalizování lidí, kteří si myslí něco jiného, než nějaké, co je s odpuštěním lejnému cesty. Jo, a kteří nám chce tady nadiktovat, jak, co si máme myslet. Čili tohle všechno musíme už konstatovat a uzavřít to, jako stojatou páchnoucí smrzelovou vodu, takhle hoši ne, jste skončili, běžte od válu. Když bychom měli porovnat, a v mnoha ohledech porovnáváme neporovnatelné, ale přece jenom to zkusme, když bychom srovnali, jak se žilo dříve s tím, k čemu dochází dnes, jaký je v tom rozdíl? Dřív prostě byly ty bolševické zákony jednoznačný. Jo? Jako držkoval si proti socialismu, no tak prostě si byl právně postihnutelný. Dneska řekneš paní Novákovi dobrý den, jo, a seš potahovaný u soudu, páč Nováková si stěžovala, že ten dobrý den neměla a ty si tím otravoval, jdeš k soudu a jdou tě soudit jako za to, že si řekl Novákovi dobrý den, jo. Čili dneska je... Nebo jste jí řekl paní a ona už cítí jako tak. Chlap třeba. Je. Ano, přesně to, bo tohle, čili dneska nejsou zákony. Vůbec nejsou žádný zákony. A každý blbec si s tím, co je někde napsaný, dělá, co chce. Včetně toho blbce Pavla Rychetskýho, který prostě prohlásí, že jako když se jdeš ubytovat, tak musíš odsoudit agresi Ruska na Krymu. Jo? Tak to jsou takový kraviny a každý hňup si to vykládá po svým. Jo? A je to na justiční úrovni. Je to na prokurátorský úrovni. Ten Pavel Zeman je takový blb, že to nemá rovno. Jo? Prostě on prostě 3 roky tamhle obžalovává Babiše a ví dobře, že, tam, že to nemá ničím jako podložený. Jo? A takhle je to prostě dnes a den. Já jsem byl u jednoho soudu, kde baba prostě odsoudila chlapa na základě nějakých článků z novin. Jako, jo? A svědčí, který tam vyloženě lhali, a když tiskne, tak ona prostě vůbec nebrala v potaz to, že tam má prostě lidi s křivou výpovědí. Jo? Byl jsem u toho, takže vím, o čem mluvím. A taková ale situace, kdy s těma zákonama a předpisama si každý vůl dělá, co chce. Jo? A to nikdy nebo i za toho bolševika byly debilní zákony, ale ty zdebilní zákony byly černý a bílý, jasně, jo? Jasně. A nebyly tak prostě rozbředlí, že si s nima každý mohl dělat, co chtěl. Jo? A uhýbat je podle zákonu. A uhýbat je, jak dneska prostě si každý s těma zákony má vytřel zadek. Jako. Takže dnešní zákony jsou úplně na nic. Vláda je na nic. Parlament je na nic. Jo. Jediný, co to tady drží, je prezident Zeman. Nikdo jiný tady momentálně nic nedrží. Lze v dnešní společensky vypjaté atmosféře zkombinovat, anebo možná rozdělit, ne zkombinovat, ale možná oddělit ten umělecký svět od světa politického, když většina toho uměleckého světa je jako za každého režimu konformní s vládním establishmentem, protože od koho jiného by ty dotace a granty na svou činnost dostali, sami si na sebe úplně nevydělají, že jo? Tak jak s nimi vycházíte vy? Tak je to úplně stejně jako bolševika, jo? Kdy je tady tato kulturní fronta těch flusů, hnusů a trusů, jo, ale vedle nich jsou skovaný lidi mýho typu, s kterýma prostě zametli na 15 roků, ale dál už zametat nemůžou, pač lidi chtějí mě. A ty hnusy, flusy, trusy nechtějí už dál. Jako. A bavíte se s těmito kruhy umělecké havlérky o politice? Oni musí znát vaše ostré výroky a varování ohledně migrace, multikulturalismu a nevím, Evropské unie, homosexuality. Bavíte se o tom s nimi, anebo to opatrně obcházíte po špičkách, myslím, obě strany? Musím zase apelovat na to, že mám intuici, že mám nos na věci a viděl jsem, že když půjdu tady na
srozumitelný rozhovor, tak se budu bavit s inteligentním člověkem. A blbci dopředu vycítějí, že se mnou není jako nekloudná řeč, takže blbci už mě strašně dlouho neoslovujou, pač se bojí zpětnýho rázu. Pač já dokážu energie negativní vrátit tomu, kdo mi je chce poslat. Jo. A to včetně těch, jako, včetně těch smrtelných, takže prostě oni si musí dávat mazla, aby nenatáhli bačkory. Pač já prostě ty jejich úmysly, který myslí vražedně, jo, tak jim vrátím je po nich. Jako. Takže s blbcema jako já nemám potřebu se kontaktovat a oni nemají potřebu kontaktovat mě. Vy jste vlastně, a to už jste to tady zmínil, dostal od Karly Šlechtové, exministryně obrany, titul účastníka boje proti minulému režimu. A teď se vymezujete proti současnému režimu, současným podmínkám. A ta umělecká Havlerka se je toho zatraceně dobře vědoma. Jo, není to takový paradox trošku? Paradox to je jako hlavně v tom, že... Vás nemůžou označit za toho bolševika, že jo? No nemůžou nic, se už jsou v pytli, jo? Jako nemůžou mi nadávat nijak, jo? A já mám pole volný, jako co s nima uděláme. Já prostě mám je ve svý moci. Stejně jako toho Estebáka Kotála, jo? Který tam prostě začal na mě hátet svoje fígle estebácky a viděl jsem, že je to vůl, jako jo. Takže já je mám moci teďka a oni nebudou absolutně nic. Pač jakmile je tady fakt, že za bolševika jsem měl až 5 koncertů denně, jo? A teďka je tady fakt, že ty blbci si hrozně dají záležit na tom, abych nikde veřejně nezahrál. Jo? Pač to nejsou jenom ty jako stupidní akce toho typu, co teďka jsou všude plakáty po Praze. Jo? Ale to je kdejaký kulturní dům, to je kdejaký festival poslední, jo? To je prostě kdejaká akce, kde by náhodou ten nosím vnesl nějaký temno do jejich světla, jo, který láká mimochodem jako bludičky, aby je tam potom ty bludičky zmasakrovali. Jo, takže to je děsně paradox. Dostal jsem prostě vyznamenání za boj s bolševikama, bojoval jsem až 5 koncertama denně a dneska oni se snaží, abych si nikde nezahrál. Jo, tak to je směšný. To je fakt jako to člověk, aby se pobavil. No. Jako. A jak to chodí s umělci, kteří se názorově nesloučí s modlou migrace a kultem multikulturalismu, ke kterému si většina těch uměleckých kruhů povinně klaní? Víme, jak dopadá třeba Zdeněk Troška, který píše fantastické pohádky a filmy, krásné pohádky, kde vítězí dobro nad zlem, pohádky s příběhem, ne jako ty animované škváry v televizi se satanistickou tématikou, upíři, příšery, plné různých skřeků a tak dál. Tak ho nevpustili třeba do filmové soutěže, myslím, Zdeňka Trošku v Karlových Varech, odmítli mu dotace na případné další filmy a pohádky. Jak je to s vámi? Pociťujete na vlastní kůži zvůli režimu, který se mstí člověku, jdoucímu proti politice, kterou hrazí nebo prostě? Teďka jsem to říkal, že prostě oni si dali práci, aby ti Hitlerjugendi se postali o tom, aby si nikde nezahrál, jo? Je to až směšný, páč za bolševika se starali o to sami, já jsem měl až 5 koncertů denně, jo, takže dneska směšný, že jim se to podařilo. Jinými slovy, dneska je ta situace v tomhle oboru miliardkrát horší, teďka mluvím o miliardářích, miliardkrát horší než za toho bolševika. Jo. Dneska prostě kdejaká hodnota, která existuje, tak je zašlapávaná do země. Smysl lidského života, smysl člověka je zašlapávaný do země, jo. Dneska prostě oni si vymysleli, že z člověka jako takovýho udělají prostě automat na kávu, na čaj, na instantní polívky, jo, a ještě mu zavedou nějakou železnou sondu do hlavy, aby to zajistili, že takhle se ty lidi budou myslet, jo, a když se uchýlejí, tak jim prostě tam pustí elektrický proud, aby je hlava z toho bolela. Čili dneska je situace miliardkrát horší, než před těmi 30 lety, jo. Ale, a to je důležité vědět, před 2 lety došlo ke zlomu a tohle, o čem tady mluvím, už běží jenom se trvačností a už nemají motor, jo, už nemají lokomotivu. Čili oni se teďka řítějí ke srázu se trvačností, jo, a nemůžou ten sraz překročit, páč už nemají patřičnou rychlost a zřítí se všichni srázem dolů. Nezbude z nich ani nic. Prostě konec, šmitec nazdar.
To jsou zajímavé věci, protože třeba víme, když například, jak jsem zmínil toho Zdeňka Trošku, tak třeba i Jaromír Nohavica dostal vyznamenání od prezidenta republiky Miloše Zemana, potom na něj vytáhli tu kauzu, že se zapletl z STB v 80. letech jako mstul, že Jaromír Nohavica má obrovskou popularitu u lidí, že oslovuje davy, a když přijede na severní Moravu, tak mu tam nedají do držky, na rozdíl od těch šmejdů z politiky, kteří by tam bez ochranky nedali ani ránu, a oni to velmi dobře vědí, tak se mu aspoň mstí, když jezdí do toho nenáviděného Ruska podobní zoufalci, jako je Jakub Janda z Evropských hodnot, Jan nebo Jiří, teď nevím, Mádlo, alias Přemluv bábu, Přemluv děcka, stejně jako se tyhle kreatury strefují třeba do Karla Gotta. Myslíte, že můžeme dnes mapovat na takovou tu novou vlnu uvědomělých svazáků režimu, politruku? No ne, takový se odkoupali při pohřbu Karla Gotta, že jako se odkoupali jako lidi, kteří jsou absolutně mimo mísu a kteří končejí. Jo. Čili Karel Gott, že to slovo, to příjmení, to je Bůh, že a naváže se do Boha v symbolickém slova smyslu, znamená prostě být proti Bohu, proti Kristu a tak dále, takže oni se odkupali, skončili, jasná zpráva. Takže tyhle lidi mají po vtákách, jo. A za chvíli to bude vypadat tak, že kdo se řadil tady k této multikulturní sluníčkářské vlně a k pražské kavárně, tak bude dostávat tak přes držku, že to bude naprosto neskutečný, a my, který máme jasnou hlavu, budeme muset tišit davy, aby je nelinčovali tyhle zmetky. Jo? Takhle to bude v budoucnu. Páč, to je konečná. Je konečná, když vlastně se začnou navážet do smyslu lidské existence, jo? Do muže a do ženy jako takový, do základních duchovních, duševních a zdravotních hodnot. To je konečná, oni to udělali. Takže oni končej, nazdar hodiny, a teďka se budete bát a se budete zajíkat i při listu, který bude padat ze stromu, tak se ho budete bát. Takže tihle zoufalci a politruci současného režimu by byli těmi prvními, co by se možná při nějakém větším nátlaku STBáků položili a neměli by takové zásadní postoje jako třeba Pavel Vonka, který kvůli tomu zemřel. No, co je právě zajímavý, jo. Pavla Vonku nechala zemřít prostě bolševická soudkyně, která potom ještě po samiťáku jako dál veselé soudila, jo. A teďka si to srovnejme. Tak ona nechala zemřít člověka ve věznici, jo. Ale tyhle dnešní šmejdi prostě uříznou hlavu ženský, předtím ji ubijou k smrti a předtím ji hromadně znásilní. Jo? Čili toto je strašlivý rozdíl mezi tím totáčem, který byl hnusný, ale který tohle prostě nedělal. Jo? Čili my musíme na to ukázat prstem a říct, hejte se, tam šlo o smrt člověka, ale ta baba ho nechala umřít. Ale nenechala ho hromadně znásilnit, nenechala ho ubít k smrti a nenechala mu uříznout hlavu, když to tyhle současní šmejdi, jo, tak tohle dělají a všichni ostatní sluníčkáři, všichni prostě ta pražská kavárna a ty multikulty to považujou jako prostě, no tak je to jejich kultura, tak úplně ať si to dělají, jo. Čili tohle je konečná. Takhle to dál nejde. A tohle už je zaražený a už to běží jenom se zročností. Jarka Nohavicu obviňovali, že se zapletl se STB, že měl s nimi dokonce spolupracovat. Ono, když k vám vrazí do bytu dva řízkové a začnou vás vyslýchat, tak dnešní prorežimní kádrovaši už to vnímají jako spolupráce. Ale vy jste měl v podstatě ten týž osud, protože i vy jste byl vedený jako kandidát tajné spolupráce s krycím jménem Trubadur a vyslýchali vás STBáci, chtěli vidět informace o Vlastimilu Třešňákovi a tak dále. Vy jste například Mladá fronta dnes, vydání 11. února 2004, abychom to měli nazdrojované. Takže vy jste jedním z těch, který se prostě musel Jarka Nohavici zastat, protože vy jste si prožil to též v podstatě. Tak, přesně tak. Ono, jako oni ho začali buzerovat v srpnu 87, kdy už. Oni to už měli prohraný v roce 85, když se Gorbačov dostal k moci, tak všichni tyhle přišli od válu. Takže prostě v 87. přijít za někým a dát mu po hubě, tak to prostě už nemělo žádný smysl. A mluvit o tom, že prostě ten Nohavica
nějak spolupracoval, je kravina, prostě on nechtěl dostat, on nechtěl, aby ho mlátili celý večer, tak prostě jim řekl, tak jo, Volové, tak jako když to musí být, tak vám nahlásím o tom Kirilovi, že měl prostě jednu tkaníčku u bot červenou a druhou žlutou, no a vy se z toho poserte. Asi takhle. Takže jako pustil jim chlup, páč se nechtěl nechat umlátit k smrti. A stejně to bylo celý zbytečný. A kdo je blbec a neuvědomuje si tady tuhle grotesknost, jo. Že už to bylo prostě dávno po a už to nebylo žádný smysl, tak je trouba. A je třeba na to nohavicu pohlížet z tohohle úhlu pohledu, jako. Vy jste se soudil s několikerými novinami, ty soudní spory jste vyhrál, s Lidovkami jste vyhrál 4. října 2006, s Mladou frontou 30. listopadu 2006, ale 13. listopadu 2007 bylo proti vám použité svědectví Vlastimila Třešňáka a 20-minutovou nahrávku jste nabízel zdarma ke stažení jako křivou schnilou třešeň proti rovnému nosu. Ale proti vám vystupovali i Vladimír Just nebo Vladimír Merta. Překvapilo vás to tehdy? No, já jsem byl na vrchním soudě na chodbě, já teďka tam vidím Třešňáka a povídá, vlastně to máš něco s tím si ve stebákem tady nebo co? A on říkal, ne, já prostě hledám prostě nějaký bufet, kde bych si dal pivo. Jo. Tak najednou jsem ho viděl před mojí síní soudní stát, jo, jsem říkal, dopytle, to je nějaký divný, on tam se nakonec vleze. On tam vlesí s Mertou. A říkal, my jsme prosím tady přišli dobrovolně a my tady prostě něco povíme o tom nosovi. A babi je vyhodili za dveře, oba dva. Takže oni tam přišli, oni nebyli pozvaní soudem, jo. Oni tam přišli dobrovolně. A ty babi tři tam byli, jako. Jinak zasloužili komunistický mimochodem. A oni říkali, tak my jsme si vybrali z těch dvou Třešňáka. Pane Merta, běžte ven. Tak ho vyhodili za dveře a Třešňák spustil. Můj přítel, pan Nos, přišel mi nahlásit, že se upsal tajné policii a že má na mě dávat pozor. Takhle začal, jo. A 20 minut takhle. A já jsem to pak nahlásil Mertovi a nahlásil jsem to Vladimirovi Justovi, nahlásil jsem to 10 000 dalších lidí. Prostě ty babi jenom jako zírali, jako co tam. A hlavně on se u toho klaněl každému. Jo. Klaněl se soudu, klaněl se žalovaný straně, který já jsem žaloval, klaněl se mě. To bylo nesmírně groteský. Jsem si říkal, jako, ty jsi se změnil na prostýho šaška. Ty vole, jako byl si normální jako bezvadný kluk. No, samozřejmě jsem to po 20 minutách upnul, babi ho vyhodili a nejzajímavější bylo, když bylo potom finální asi za půl roku, tak babi řekli těmhle dvěma, jo, můžete jít do sálu. My tam byli oba dva. Mimochodem v oblečení, jak bezdomovci, jak oba dva smrdili na dálku, jenom tak mimochodem. A oni říkali, už tady můžete sedět jako tohle, ale pane Třešňák, jenom tak jako mimo, bychom se vás rádi zeptali, víte, když jste tady posledně říkal, že ten pan Nos byl estebák, tak prosím vás, jenom tak jako už teďka si z toho nic nedělíte. Stalo se někdy, že teda s tím estebákem jako se nehrál, nebo jste s ním nespolupracoval, nebo prostě vy jste označil estebáka, tak stalo se, že se s ním kamarádil? A říkal, ne, jako to se normálně dál jako spolupracovali to, a najednou viděl Třešňák, že ty babi stuhly, jako. Protože to bylo jasné přiznání toho, že kecal, jo. A pozor, kecal buď to tehdy, nebo teď, jo. Uh-huh. Čili ten Třešňák se naprosto zjevně ze zákona dopustil křivý přísahy a křivý výpovědi, buď to předtím, nebo teď. A on najednou zjistil, že ty babi stuhly a ta žalovaná strana, jo, to byla myslím Mladá fronta, protože tu Lidové noviny vyřídili hned a tady ta Mladá fronta nějak ještě odolávala. Tak tam ty blbci všichni úplně stuhli. Tohle začala Třešňák říkat, protože on měl říct těm babám, jako, a víte, jsem tak s tím smradlavým estebákem jsem přece jako musel okamžitě přeručit styk, ne, jakýkoliv, i pohlavní. A začal jim vykládat roli, že ne, ti o nic nešlo, jako, no, a pak zjistil, že je v pytli, jo. Protože ty babi mu začaly nahrávat, no jo, ale jako pozor na slovo, jako co říkáte, jako to takhle nejde. A on zjistil, že
že je zlé, a oni řekli, tak ještě jednou, pan Třešňák. Považoval jste to pana Lose dál za věrohodného, spolupracoval jste s ním, kamarádil jste s ním. A on najednou začal povídat tak, jak to babi chtěli. Já už si to vzpomínám, tečka. Jo? Tím pádem skončil, tím pádem prostě je žalovatelný za křivou výpověď, za křivou přísahu, a to se nedá nějakým způsobem odčinit, to je na furt, tam není žádná odkladná doba. Když je někdo prostě, když křivě přísá u soudu, tak to nemůžeš nějaký, vraždu jo, ale tady tohle ne. Takže on je totálně v pytli a ten blbec mrtva, který ho tam dotáh, protože on by tam nešel sám, tak je v pytli taky. A jinak ty ostatní pomlouvači všichni byli pravomocně odsouzeni a museli platit jak mourovatý. Protože já jsem trval na tom, že mi zaplatí prostě, jo. Kdo mi radil, to udělám, jako to dělá teďka Karel Srb, že Hudka nebude muset nic zaplatit, jo? Tak chtěli po mně taky, abych to bral jenom po ty linii prostě morálního vítězství, a jsem tak ne. A ty smradi platí, až se z toho podělají. Všichni toho Justa, který musel navalit 100 tásů, jako. Pojďme ještě dál, pojďme se podívat na další téma koncem našeho rozhovoru. Já jsem si ještě dočetl, že vy se dlouhodobě angažujete v ekologických aktivitách. Jak je to s ekologií dnes? Protože já podezřívám ekologii, nebo většinu ekologů, že se do ní mísí fanatičtí radikálové, kteří chtějí druhé jenom sekýrovat a pořád za něco kibicovat, peskovat, a jindy by to nedokázali. Vysmáli by se i maximálně by poslali někam do blázince. Abych to vysvětlil, mně to připadá, jako když jsem nějaký běžný občan, Pepa, Honza, Máňa nebo Růžena, starám se o svou rodinu, starám se o svůj domek nebo sám o sebe, tak jsem podle mnoha těchto fanatických aktivistů za záchranu klimatu skoro až zločincem. Tito sfanatizovaní aktivisté nám vyčítají pořád víc a víc věcí, které považujeme za běžné a normální pro náš život. Podle jedněch jezdíme příliš často autem a příliš málo jezdíme na kole. Podle dalších jíme příliš mnoho masa. Podle jiných si doma příliš topíme. Podle dalších se příliš dlouho sprchujeme a plýtváme vodou. Podle některých příliš často létáme k moři na dovolenou třeba. Zkrátka celým svým bytím, nebo skoro celým svým bytím, takzvaně normálním životem škodíme. Vždycky je něco, co nám může nějaký ten aktivista vyčíst. No, přijde vám to taky tak, že ta ekologie je trošku zprofanovaná dneska už? Třeba polovičky lesů České republiky, které jsou ohroženy kůrovcem, je naprosto nejdůležitější postoj těch od věka pracujících lesníků v lesích. Jo? Oni řeknou, mám strom napadený kůrovcem, tak ho musím co nejdřív pokácet, aby ty statisíce brouků nevlítly a nenapadly další stromy. A současná ekologie je o tom, že oni řeknou, tady tyhle blbci, kteří tomu rozumějí, jo, řeknou, ne, to se tam musí nechat být, musí se vytvořit bezzásahová zóna a tak dále. Jo. A to je většinou jsou to pitomci z té Prahy, kteří rozumějí lesu. Jo. A to je prostě naprosto zásadní postoj. Proto třeba Německo má Šumavu v pořádku a my ji máme totálně před vyhynutím a všechny ostatní lesy, protože tyhle debilové, jo, se začaly montovat do práce lesníků, ale to není jenom prostě lesník. To je prostě sklář, to je dělník ČKD, to je prostě jakýkoliv jiný zemědělec. Prostě tyhle debilové se začaly montovat úplně do všeho. Jo? A v podstatě je to miliardkrát horší, než to bylo před těmi 30 lety. Před 30 lety my jsme řekli, chceme prostě čističky na ty komíny, aby nešlo tak moc CO2 do vzduchu. A to se udělalo. Ale tyhle blbci chtějí kdejakou volovinu prostě obrátit proti člověku tak, aby ten člověk jako přestal dýchat, přestal chodit, přestal mluvit, přestal myslet. Jo? Takže je to opravdu miliardkrát horší, než to bylo před těmi 30 lety s těma takzvanýma aktivistama, který jsou vyfutrovaný těma takzvanýma neziskovýma prachama, co jsou miliardy miliard, jo? To jsou tisíce miliard. A tyhle hňupy to používají prostě proti lidem, jako jsem já, jako jste vy, jako je tady Martin, jako je vaše žena. Jo? Tyhle všichni to používají proti nám. A v podstatě si udělali plán, jak lidi celé Evropy znásilnit, zotročit a pozor, vyvraždit.
Protože přece my, který chodíme, dýcháme, jíme, jezdíme, tak nemáme právo na život. A v tomhle to je. Oni v podstatě nasadili celoplošně, celosvětově kult smrti. Jo? Vyvraždit, pozabíjet, aby ty lidi vlastně nemohli vůbec existovat. A v tom to je. Je to teďka prostě smrt proti životu. A co by se mělo rozumět podle vás, když se řekne ekologie, ta čistá ekologie? Protože dnes je to fakt totálně zprofanované hnutí, plné stále ukřivděných a kýmsi ubližovaných aktivistů, kteří jsou dopovaní psychofarmaky, protože je pořád někdo diskriminuje a oni z toho mají depku. A tu svou frustraci transformují do sekírování a kibicování ostatních. Co vy rozumíte pod slovem ekologie, ta čistá, pravá ekologie? No to, s čím jsme začínali před těmi 30 lety. My jsme chtěli prostě skutečně ty průšvihy, které byly viditelné a cítitelné, změnit, taky jsme je změnili. Jo? Ale oni už myslejí v podstatě čisté jenom spekulativně. Jo? To znamená, to je spekulativní myšlení, kdy se zvolí nějaký naprosto nelidský, nehumánní, sadistický cíl a oni k tomu ženou všechny lidi, jo? Protože podle jejich představ zvrácených, zvrhlých, uchylných, to tak má být. Jo? A to je celý stav tyhle současný takzvaně ekologický, nebo to člověk nazve, jak chce situace, jo, kdy nějaký blb, idiot prostě založí Českou stranu idiotů a teďka se v tom angažuje. To je současný stav situace. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Zeptám se vás, vypořádáte i výchovné koncerty a besedy na školách. Jsou školáci vděčními posluchači? No, poslední koncert tohoto typu jsem měl zhruba před půl rokem. To byly malí děti. A kolega, co tam byl, tak udělal fotku u těch malých dětí. Objevilo se to na mým přibalu toho posledního dvojalba Každý chvilku tahá pilku a tam to bylo v pořádku, ty malé děti byly v pořádku. Problém ovšem je, že od té doby se to posunulo až k současnému ministerstvu sociálních věcí a školství a kultury a z těch dětí už od narození chtějí dělat prostě automaty. Jo? Čili teďka vlastně mají školství a sociální věci v rukou jako bestie a zrůdy, kteří chtějí z dětí nadělat zrůdy a bestie. Jo? A v takovém prostředí nelze pracovat v rámci výchovných programů, koncertů. To se musí počkat, až tohle skončí. Tenhle blbárna a pak teprve mohu nastoupit já. Já v současné situaci nemůžu jít mezi děti, jo. Kdybyste jim trošku křížil normálně, plány, kdybyste působili teď, kdybyste jim křížil plány trošku. Oni mají rozkaz, to je to samé, jako u těch Hitlerjugendů, mě zakázat vystupovat kdekoliv jinde, tak no, mají rozkaz prostě mě zakázat zpívat i ve školách. Vy jste hrál s Janem Krylem, toho bych se chtěl ještě dotknout závěrem, bratrem Karla Kryla, kdy jste ho symbolicky 21. srpna 1998 pozval do vašeho programu do Luhačovic a od té doby se tradovala vaše spolupráce velice úzká, protože trvala 5,5 roku a byli jste spolu 200-250 dní v roce. Jak vzpomínáte na ta léta, co jste všechno zažili, pohnutá léta? Takhle já jsem Honzovi řekl, hele, ty jsi důležitý, páč, připomínáš si obráchu i postavou, i když jsi větší, stylem hry na kytaru, tři akordy, zpěvem, tam je velká podobnost a ty tvoje poslání je připomínat bráchu. Jo? To, jestli jsi blbej, nebo chytrý, nebo inteligentní, nebo podlej, mě nezajímá, to jsem to řekl přímo. Je to úplně jedno, jestli jsi takový nebo makovej, ale já tě naučím řemeslu, a ty prostě máš za úkol toho bráchu připomínat, co se stalo. Po těch 5 letech už to řemeslo uměl, tak když mi sám řekl, že pro ně bude výhodnější mít ty samé prachy, když hrajeme my dva a dělíme to dvěma, tak jsem uznal, že prostě je vyučený. Taky jsem to řekl, že teďka jsi vyučený, pak říkáš, že když budeš hrát sám, budeš mít ty samé prachy, jako když hrajeme dva, tak nazdar. Dělej si, co chceš, jsi vyučený, prostě snaž se o samostatnou kariéru. A vy jste spolu tedy působili 5 let? Ano, 5 let jsem ho učil písničkařině.
Všechno. Jak tvořit koncert, jak tvořit repertoár, jak hrát na kytaru, jak zpívat, to průvodní slovo. Všechno jsem učil, protože on neuměl vůbec nic. Jako. A spokojenost na koncert? No, říkám, že jsem ho vyučil řemeslu. No, a řekl jsem mu, hele, teďka jsi vyučený, tak běž, už se ti nemusím věnovat. Prostě. A je to důležitý. A on to takhle znal, jakože jo. Vzpomínáme na vaše písničky v 90. Legendární, jsem agent CIA, jsem nebezpečný, já jsem zlej. Jste opravdu agentem CIA, naverbovali vás? Já jsem jim psal docela nedávno, jsem se přihlásil. A měl to zajímavý dopad, že mě Trump posílá 2 maily denně, nestačím to všechno číst, čtu jenom ty zajímavé. Jako. Nějak šifrovaný, ne určitě? Ne, normálně, ne, to každý, kdo chce, tak mu posílá Trump 2 maily, jo, denně. Jo. Co říká Trump a co o něm říkají média, jo. Takže já jsem to spojil, jo, že jsem napsal na CIA přihlášku a Trump mě posílá 2 maily denně. A mě to úplně stačí takhle, váčem informovaný přímo od Donalda Trumpa, o cvrkotě, který vlastně pochází od něj, od Trumpa. To je taky takový problém, protože CIA reprezentuje spíš takový ten deep state, kdežto Donald Trump představuje jiné křídlo americké řídící moci, zpravodajské služby se spíš vůči němu vymezují. Jo. No, jakmile jsem prezident Spojených států, tak to CIA to musí vzít na vědomí, on si nemůže dělat, co chce. Jako. A co vám píšou ze Spojených států CIA? Je třeba včera nějaké novinky o kriminálních aktivitách Huntera Bidena na Ukrajině třeba? Nějaký novinky? Mě nepíše CIA, nepíše Donald Trump, CIA ne. Psala vám něco třeba o Hunteru Bidenovi? To mě zajímá. To je takhle, já jsem to ještě nečetl. Já tam mám spoustu mailů od Donalda Trumpa a na některý jsem se nedostal. Jako, přečetl jsem si teďka hlavně o tom Turecku, jo, to mě zajímá. Jako. Jako jestli s nima zatočejí. Donald Trump vlastně inicioval americké síly, americké složky, vojenské složky, aby zmizely, aby odešly ze Sýrie. Potom tam mohlo nastoupit Turecko s jejich pramenem svobody s tou operací na Kurdy. Takže on se nezachoval příliš čestně v rámci těch Kurdů. On umožnil v podstatě Donald Trump, aby byla ta Kurdka znásilněna. Do toho se těžko vidí, páč to je tak mnoha vrstevnatý problém, jako, jo, protože ty islamisti si jdou vzájemně po krku, že šíjte jdou po krku sunnitům a naopak, oni se vyvražďou, protože naprosto běžně, že, a vyvražďou všechny ostatní. Jo. A jako chtít v tomhle jako, dělat nějaký pořádek, jo, tak to je prakticky nemožný. Pač to bys musel se vžít do situace jednak muslima, který už zdává hlavu jinému muslimovi a naopak, jo. A to je tak složitý, že já si osobně dovedu představit, že ten Trump řekne prostě seru na vás, jako tam se povražděte navzájem a já na vás seru. Ale nás musí zajímat, jestli na straně toho vyvražďování je armáda NATO nebo ne. To nás zajímat musí. A na straně toho vyvražďování spektakulárního, aby každý viděl, jaký jsou to svině, ty Turci, jo, tak my to musíme dokumentovat. A nemůžeme to nechat bez komentáře. Pač tohle je hrozný. A v tom už ta Amerika může hrát, nemusí hrát roli, ale prostě neudělali to americký vojáci, to hromadné znásilnění. To ubytí k smrti a to už si zručí hlavou, to udělali prostě nějaký zasraný islamisti, jo, pod tureckým vedením. A tohle my si musíme uvědomit, že tohle je ve hře. Oni takže ty Američani tolik ne, jako. Oni si uřezávají hlavy, ale naštěstí si neuřezávají nosy. To by možná byla pro vás stejná potupa, ne? No, na nosy zatím nepřišli, no, třeba to přijde v další fázi, jako uřezávací nosy, tak si je, já nevím kam. A co Huawei? Psal vám Donald Trump něco o Číně, o Huawei? To se vám asi špatně vyslovuje, když máte vysílačku v nosní dírce, ne? Já jsem agent Huawei, jsem nebezpečný, já jsem zlej, já už to zpívám. Nebo já jsem agent Čaputa, nikdo ani nedutá. Jinak já Huawei mám, jo. Skvělá mašina. Jako. To mají možná i agent Zdeněk Hřib, jako prchký primátor, který se vymezuje v Číně a bojuje za Tajvan, tak on má taky možná Huawei třeba. Atomový Hřib, satan nad Prahou.
Vy jste i zedníkem, jak jsem na začátku uvedl, jak jste vy sám zmínil, postavil jste si váš vlastní dům, to jste si postavil vlastními rukama od sklepa až po půdu. Já jsem prostě vykopal základy, tam nic nebylo, jo. Vykopal jsem základy, vyzdíl jsem si je, no, rukama mi prošlo 20 vleček, zhruba každá vlečka měla tunu, jo. Pětkrát mi to prošlo rukama, s tím jsem vyzdíl základy, pak jsem je odizoloval, udělal jsem podlahy, teda udělal podlahy, odizoloval, pak jsem postavil všechny ty obvodové zdi, kříž, jo, komín, jo, a pak přišli kamarádi mě pomoct, protože stropní panely nemůžeš pokládat sám, jo. Tohle všechno uděláš sám, ale stropní panely ne, na to musí být dva. Tak se pozval kamarádi, ty mě udělali, pomohli mi jako udělat strop, jo. No a barák je hotový, no. Barák stojí. A udělal jste na tom baráku nějaký vychytávky, které by vykreslovaly váš tvůrčí svět? Tak já jsem ho hlavně propojil ze strání, jo, tam jsem udělal takovou terasu do té strání, abych byl propojený jako s tou přírodou, tou terasou, protože ona je zakotvena v té strání a v tom domě, takže já jsem propojený vlastně s přírodou, s lesem. Jo, a tak hlavně, to aby ta stráně začátku... nebyla třeba nějak jílovitá, nebo aby tam nebyla nějaká slída, aby nenastala sesuv půdy, až budou pršet. To říkáš hrozně... Moc připojený. To říkáš hrozně správně, páč tam chodil. Lidé říkali, hele, přesně tohle se stane, jo, že se to sesune. No. Já povím, ne, já jsem si zjistil geologické vrstvy, které jsou stavěny takhle šikmo proti pohybu, to znamená, tam se bude odrolovat svrchní slinovitá část, ale nikdy se nezesunou ty vrstvy, které jsou stavěny přesně proti sesunutí. Takhle se argumentoval, a to se právě nestalo a nikdy se to nestane, jo, že by se to sesunulo jako na tu moji stavbu. Nebo tam zasadit nějaké stromy, to bychom dělali celá. To tam mám, já tam pěstuju hrozně moc stromů. No, takže no, smrkový, jako, tak smrkový, no. Však tam je les v podstatě hned, yes. Za tou terasou začíná les. Jako. Závěrem si zahrajeme vaší písničku Nedej se, ta dala název a příležitostnou část Změlky pořadu České televize, tak, vysílané tak. Od počátku roku 2000 dosud. V té době vypuklo ono spacákové šílenství na Kavčích horách, které také trvá až dosud. Jak na ty pohnuté doby vzpomínáte? To bylo zajímavé, já jsem byl na té akci, kde se měla vyjádřit solidarita tady těm současným gangsterům, kteří v podstatě mají dneska zločinecký spolek, kde vybírají výpalný. Tak jsem se účastnil, byl jsem tam i s tím Honzou, jo, s Krylem, protože to bylo v té době, kdy už jsem ho začal zaučovat. Stali jsme tam s kytarama připravenýma a přišel Marhoul, ten takový ten trpaslík, jo. A já ho viděl, jako asi ze 3 metrů a říká tomu Honzovi Krylovi, pane Nos, já jsem nepustil na pódium ani bráchu Karla Kryla. Jo? A to charakterizovalo vlastně celý ten jejich počin. Jsem si říkal, no to je falešný od začátku do konce, tady tahle akce jejich. Takže prostě to přeznamenalo de facto i ten dnešní průser s Českou televizí. Víte, to je de facto banda gangsterů a zločinců, jak nic jiného to není. A Český rozhlas, jak by jsme. Poslanecká sněmovna, včetně hnutí ANO, schválila minulý čtvrtek 24. října zprávy o hospodaření České televize z let 2016 i 17. Kdybyste měl změnit jednu jedinou věc v České televizi, těch věcí by asi bylo mnohem víc, ale kdybyste měl změnit jednu jedinou věc ve vysílání České televize, co by to bylo? To by to mohla být jedna jediná věc. To bych musel prostě zbourat Kavčí hory a postavit tam dětské hřiště. Jo? To bych musel vyházet úplně všechny, no, a nasadit tam úplně nový personál. Jenomže v dané situaci, kdy jsou podporovaný jako těma takzvanýma demokratama v úvozovkách ve sněmovně, no, v parlamentu, v senátoru, tam je, senát je samý blbec, jo, samý kreten. Takže v dané situaci to není možné, to musí dozrát, až oni se zprofanujou ty televizáci a rozhlasáci ještě víc, kdy bude naprosto jasný, že už to takhle naprosto nejde. Takže se musí chvíli počkat, ale dlouho to trvat nebude. Úplně poslední otázka. Existuje vůbec něco, co vás dokáže spolehlivě vytočit? A to nejenom na obrazovkách České televize, teď myslím všeobecně, protože vy jste takový kliďás, působíte jako takový kliďás, že už vlastně vás nic moc jako nerozhodí. Existuje něco, co vás vytočí? Ale já to převedu tady, Martin Kyselka to uvidí, jo? Já jsem zároveň klidnej a zároveň jako vytrčím karakteristický pěst. Jo? A to svědčí... Posluchači to taky neuvidí, to je možná dobré říct do mikrofonu. Já jsem to říkal. A jde o to, že... Přesně.
ty, aby si dosáhl cíle, jakýhokoliv, jakkoliv mohutnýho, tak musí být furt klidnej, jo? To znamená v klidu de facto ty svý nepřátelé, pak když se vyskytnou, tak splanírovat, jako vyřídit. To znamená, že když ztratíte klid, tak vlastně ukážete své slabé místo, přesně, které vás tím nepřátelé můžou zasáhnout. Totiž je třeba vědět, a lidi, kteří mají postižený intelekt, to vědí, že si musí udržet klid v sobě, jo? Jinak samozřejmě spanikaří a je to v jejich neprospěch. Takže kdokoliv, kdo dělá jakýkoliv každodenní činnosti, tak si musí cenit toho klidu daleko více než jakýkoliv vzruchu. Ty vzruchy jsou fajn, když jsou povahy, že nás pobaví a jsou nějakým adrenalinovým sportem, tak jo, fajn, dobře. Ale i ty adrenalinové sporty, jo, musí v sobě mít ten prvek klidu absolutního. My jogíni tomu říkáme dvojvětvičnatost mysli, kdy jedna část mysli ví o tom, že musí být neustále za každý situace v naprostém statickém klidu a druhá část mysli vykonává všechny ostatní činnosti. Jo. Úplně na všechno, co si vzpomíneš, je dělá. Takže fajn, dobře, budu dělat cokoliv, jakoliv, ale zároveň budu vědět, že vevnitř jsem oko uragánu, který se nehne. Tak ale to dost třeba můžeme kontrastovat, když hrajeme šachy na jedné straně, na druhé straně třeba provozujeme rafting nebo se skakujeme parákem, tak to asi není moc klidná atmosféra. Že jo? To musí být účastno jak u šachu, tak u toho paraglidingu. U každé riskantní situace to musí být. To musí být statický klidný moment, jinak neuspěju. Když to ty lidi nevědí, tak to musí začít trénovat. Bez toho neexistuje žádný úspěch. Tak aby jsme zůstali klidnými, aby nás nic moc nerozhodilo, stejně jako Pepu Nose, kterého jsme dnes poznali z větších detailů, z větších úhlů nebo z více stránek. A já zároveň děkuju, Pepo, že jste byl hostem u nás na Svobodném vysílači, že jsme si spolu mohli popovídat. Bylo to velmi inspirativní a velmi podnětné a věřím, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme třeba i někdy příště. Díky. No a když lidi budou jako na to nějak reagovat, jako že to bylo pro ně přínosem, tak já jako nos rád přijdu a zase si popovídáme. Přínos. Pepa Přínos byl opravdu pro nás velkým nosem, přínosem. Takže ještě jednou moc díky a mějte se krásně. Taky je přeju krásný podzim a v zimu a jaro a léto a další podzim. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách ve formátu MP3, na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na náš YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. A tady nezapomeňte kliknout na takovou tu červenou ikonku v pravé stránce horní části stránky, kterou tam máte, abyste se stali i odběrateli mého kanálu, stejně tak jako klikněte na symbol zvonečku, abyste byli vždy upozorněni e-mailem pokaždé, když vydám nějaký nový pořad a odvysíláme ho na Svobodném vysílači. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám něčím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou.